Dobrý večer. Vážně není nic vidět. Mám takový hezký oslý mustek, protože od pěstování rostlin, už to tady zaznělo, tak jdeme k pěstování lidí. Tohle si dobře zapamatujte, prosím, protože to je fotka, kterou jsem uviděla, když projekt Montessori školné v školy v Polné začalo vznikat. A já jsem ji viděla, říkám, fajn, skvělý, můžu v tom bydlet. A takhle to ještě nevypadá. A ještě chvilku to tak vypadat nebude ale každopádně je to projekt, kdy ta škola vzniká skutečně úplně od samých začátků, od samého, od samých kořenů, když jsme tady dneska takhle. Takže ty začátky v roce 2019 vypadaly takhle. Ale je to docela rychlovka, protože v roce 2020 jsme kolaudovali a v září 2020 jsme měli první děti v té škole. Tohle je první část školy, která původně měla vypadat jako několik spojených budov, kde se děti vzájemně potkávají ve všech věkových skupinách od školky až doufáme i po maturanty. Nakonec jsme se rozhodli, že nemá smysl ty budovy nějak spojovat, když je můžeme rovnou postavit do kruhu. Takže tady je první výseč. Tady vidíte, že skutečně pravý roh v naší škole se hledá velice těžko. My jsme s tím úplně v pohodě, truhláři, zedníci, všichni ostatní s tím v pohodě moc nejsou. Ale vidíte, že je to prostor, který je hodně světlý, má, má mít jako takovou velkou vzdušnost. Tahle ta fáze už jsme byli jako velmi šťastní, že už je zabydlená. Už tam víceméně všechno bylo, ale něco tam pořád jako chybělo. A to něco jsou děti. Takže potom se stal takový, jako říkal, malý zázrak, kdy do té školy, která na ně čeká, je úplně tichá, vejdou děti. Víte, i v době COVIDu, takže sice zarouškované, ale byly tam děti. A to je pro nás úplně to největší kouzlo ve škole, když jsou tam děti. A kdy je tam radost a kdy se ty děti vzdělávají někdy zlobí, někdy nezlobí, prostě jako úplně jako každé jiné děti ale my jsme tam s nimi moc rádi. Abychom se nenudili, když jsme postavili část pro základní školu, tak jsme začali hned stavět mateřskou školu a když jsme u těch kořenů, tak ten dub tady vpravo, ten jsme přesazovali z místa, kde stojí ta budova a je to vzrostlý asi čtyřmetrový dub a vedle něj trošku menší bráška a oba dva to přežili. Takže ty kořeny tam zapustili, stejně jako doufáme my. Tohle je pak prostor mateřské školy, která je otevřená od září roku 2021. Teď tam obývají ten prostor malé děti a my se tam chodíme kochat panoramatickým až skoro kýčovitým výhledem a samozřejmě tím krásným sluncem. Vidíte Montessori materiál, ta školka je tím vybavená nejvíc u těch malých dětí. Ale školka, škola není jenom o dětech, je samozřejmě o rodičích a o té komunitě, kterou se snažíme nějakým způsobem budovat. A tohle je skupina rodičů v roce 2020, těsně před zahájením roku. Tak si můžete spočítat, kolik nás bylo, jak se na sebe ladíme. Tohle jsme v roce 2021, takže to je pro mě obrovská vděčnost za to, že ta naše myšlenka roste a hledá si tu důvěru mezi rodiči, mezi lidmi v našem okolí. Jezdí k nám skutečně děti i z druhých koutů Vysočiny a za to jsme moc rádi. Mávám takhle nahoru rodičům, kteří tady jsou od nás ze školy protože něco, kdy se ta rodina a škola propojí a můžou spolu komunikovat, je pro nás úplně nejvíc, protože jsme v tom procesu vzdělávání a výchovy, jsme v tom prostě společně a nedá se to oddělit. A jsme za to rádi, když k nám rodiče přijdou na blízko a řeší s námi všechny věci, ať jsou to věci pozitivní nebo něco, nějaká trápení. Když jsme u těch dětí, tak myslím si, že naše poslání je takové, že jsme hledači těch jejich zájmů a talentů. A je velkým naším úkolem rozlišit, kdy se máme nechat vést těmi dětmi, tím, co oni chtějí a jaký mají zájem. A kdy je potřeba trošku jim zase ten směr ukázat, aby se mohli rozvíjet. Takže máme možnosti jim nabízet v rámci nějakého připraveného prostředí a nějakých pravidel jim nabízet vlastně ty aktivity, tak aby mohli poznávat ten svět a rozvíjet se tak, jak nejlépe oni dovedou, protože oni mají velkou intuici a oni skutečně vědí, kam směřují. Když jim to my dospělí příliš brzo nesebereme. Můžeme to dělat i tak, že se celý den vydáme ven a vzděláváme se v přírodě. Poznáváme ten svět kolem nás skutečně všemi smysly. Tady probíhá mimo jiné čeština, výuka jazyka, poezie. Vidíte výtvarku, vidíte poznávání biotopu, potoka, rostlin a to všechno ty děti zvládnou za den. <laughs> Tohle je ukázka prezentace ročního historického projektu, který zase prožíváme trošku víc naživo nejenom pro rodiče, ale i pro veřejnost. Takže ty děti skutečně představovaly svoje historické postavy před návštěvníky ze širokého okolí, před veřejností a už od těch nejmenších dětí, někdy v prvním trojročí až po ty nejstarší děti, které se nám takhle trošku usmažily na zahradě při budování záhonu a hodně se toho naučili, protože ono udělat ty záhony do kulata, ještě když jsou v tomto specifickém lichobníčíkovém tvaru, nebylo úplně jednoduchá matematika, trošku se zlobili na nás, ale na záhonech jsme vypěstovali první úrodu, ty nejstarší děti z ní potom uvařili na adventní slavnost polívku a bylo vlastně to skvělé. V kuchyni zase ty nejstarší děti se nám tam točí nejčastěji, protože to je úplně skvělá příležitost naučit se sebe, regulaci, odpovědnosti. Za, za ty věci a za, zase je tam ta velká práce s chybou. Hned vidím, jestli se mi to povedlo nebo nepovedlo, dostanu velmi rychle zpětnou vazbu, můžu s tím něco dělat. Složkou osobnosti nejsou jen ty dovednosti jako tvrdé nebo znalosti, ale samozřejmě i rozvíjíme ten potenciál dětí, které mají blízko k nějakému druhu umění. Takže naší školou skutečně dost často zní hudba, zní tam zpěv anebo pohyb se tam dramatická výchova odehrává. To, co je nám ale společné všem, je myšlenka, že jsme v nějakém společenství, kde držíme pospolu a ty věci, které můžeme budovat, budujeme společně, když si uvědomujeme svoje kvality a kvality lidí kolem sebe. A školu, kde se můžeme vzdělávat s radostí všichni, včetně nás, průvodců, dětí, potažmo i rodičů, tak to je pro mě velký dar, že takovou školu můžu vést a jsem za to moc ráda. Takže děkuju. Takhle roste v polné Montessori škola. A to je poslední brázek. Můžu vyskočit.